Ani peklo není tak zuřivé jako odmítnutá žena. A věř mi, moje žena je šílená mrcha. Ona se všemi ostatními ženami světa strašně prahne po odplatě. A my jsme všichni totálně vzeti. A je to moje chyba. Celý život jsem dělal věci, které jí postupně mrzačily duši. A když teď přišla o všechno, tak mi věř, že je fakt dost nasraná.